Třebíce v adventním období stává místem kouzla a pohody, osvětlené ulice a náměstí, vánoční trhy a zábavný program pro celou rodinu. Toto je doba, kdy Třebíč ukazuje svou nejkrásnější tvář a nabízí nezapomenutelné zážitky pro náštěvníky i místní. Zima se nám přiblížila a tradičně, jak je její zvykem, v posledních letech jsme připravili pro Třebíčany i lidi z okolí velké množství akcí. Všechno začalo už v polovině listopadu, kdy Třebícké základní školy v rámci náměstí vyzdobily zde přítomné stánky na motivy zimy a blížících se Vánoc. My budeme dál pokračovat třetího prosince, kdy dojde k slavnostnímu rozsvěcení vánočního osvětlení v rámci celého města. Bude zde jarmark v odpoledních hodinách a ve večerních hodinách zapneme vánoční osvětlení a Vánoce mohou začít v ten adventní čas. Dále bude následovat 5. prosince Mikulášská nadílka, kdy tradičně na Karlově náměstí dorazí čerti s Mikulášem a je zde připraven krásný program pro rodiče s dětmi. Pokračovat budeme 7. prosince, kdy budou děti mateřských škol na Karlově náměstí zdobit vánoční stromečky. Přijďte se podívat, opravdu to bude stát za to. A od 8. prosince bude následovat vánoční náměstí v pravém slova smyslu, to znamená, budou zde stánky, kde si bude možno zakoupit něco dobrého k jídlu, k pití a samozřejmě i nějaké vánoční zajímavosti, možná i drobné dárky. Dále bych rád pozval všechny třebíčany na 26. prosince, kdy na tradiční, již tradiční akci Štěpánský punč v odpoledních hodinách při zpěvu známých písniček se společně sejdeme na Karlově náměstí a oslavíme vánoční svátky i touto formou. Adventní a vánoční třebíce promění v nádherný světelný ráj. Tisíce jiskřících světílek od 3. prosince oživí celé město, od světelných stromů po historické památky a zejména Karlovo náměstí bude zářit vánočním osvětlením a dekoracemi, včetně 3D efektů. Co se týče vánoční výzdoby, mohou se občané těšit na spoustu zajímavých nových věcí, ať už na Karlově náměstí, kde přibydou nějaké záležitosti, ze kterých budou mít radost především malé děti nebo menší děti, a plus po. Se objeví některá nová stanoviště, která budou zajímavá, a na některých starých stanovištích se objeví nové věci. Zkrátka, to opravdu znovu bude stát za to.